Tak už natáčíš. Tak tohle je můj brácha. Daj, promiň. Tak tohle je můj první vlog. A já to musím říkat znovu, protože tam ten jsem omylem smazal. Takže tohle je můj bláznivý kocour Zerzek. Vidíte? A jmenuji se Ondra.cz. A to já si nikdy nebudu natáčet Minecraft, ale dostal jsem nápad, jak ho natáčet, uvidíte sami, ale nebude to moc dávat jako mapy, rozumíte? A já vám řeknu, jaký vlogy budu natáčet, jak se koupu na Nový rok v řece a jak budu skákat po nahý skok do sněhu. Možná. No, tak jo, dobře. Počkajte. Oh yeah. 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 Střih. Střih. Tak střih. Střih. No tak nejde střih. A já nevím teda. On mi potom poradí, brach. Na to se teď vykašlu. To je luxusní zapávač. Až to je celý porta. Ale alkohol. Uvidíme, co se stane. Já alkohol hořlavej. Dobře, zkusíme. Tak, tohle by mohlo stačit. A teď. O, to prči, co na to hoří. Uhasit. Dobrý. No, já vám to začím neukazoval. Protože jste o mě měli strach. No. Počkejte, hned jsem zpátky. Tohle je portál! Minecraftu. Šumne. Už lezu z portálu. A koukejte, co jsem přines z néteru. Pravý neslazení. Vlčák. Tak, už jsem se konečně zbudil. A já vám ukážu takový vlog. Co se budete dělit. No. Zkusím. Uvidíte, to zkusím. Pozorujte. Zkusím vypít jednu tuhle celou skleničku, půl litr. To vypiju. Já jsem kapl na mobil. Koukejte. Myslel jsem, že to bude na jeden hod. Jenže ne. No tak já pro tento vlog končím a uvidíme se příště. Zatím